Mezistátní osobní vlak číslo 1080 v společnosti Železniční výtop na Jaroměř ze směru Jaroměř přijede ke druhému nástupišti na 14. kolej. Vlak dále pokračuje jako mezistátní osobní vlak číslo 1080 v společnosti České dráhy ve směru Praha-Holešovice, Praha-podbaba, Rostoky u Prahy, Lipčice nad Vltavou, Kralupy nad Vltavou, Lovosice, Prackovice nad Labem. Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Bad Schandau, Berlin Hauptbahnhof, Tief a Berlin Lanze pravidelní odjezd v 16 hodin 14 minut. Vlak zastavuje ve všech stanicích a zastávkách.